Komm noch! Du hast dich einsperrt! Komm noch! Lito! Lito! Dejte u toho videa co nejvíc lajků, pokud překročíte 20 000, vydáme se ještě tenhle víkend do Černobylu po vlastní ose na prozkoumávačku. Čau vás neny, vítám vás u videa Mike. Hello. A lidi, čekujte to, je tady minimálně 100 balíčků chipsů. Mimochodem, otevírali jsme Bohemia chips, kde tady máme čio, protože vlastně mají stejnou nabídku, jo, můžete vyhrát prachy. A uvidíme, jestli to nebude poděl. Minule teda jsme si mysleli, že jsme byli podělaný, ale vyhráli jsme neskutečnou výhru. To jsme udělali s těma penězma. Já jsem byl podělaný, ty jsi vydělal 110 000. To je pravda. Víš, za co jsem to utratil, kámo? No, za to, jak nás zavřeli kvůli té fáby. To taky, kámo. Ale pamatuješ si, kámo, mě naboural ten sedlák, kolem s tobou. Pamatuju. Tak, ta oprava, to auto už zase jezdí, ta oprava stála ranec, takže vlastně všechno jsem to vložil do opravy. Jo. A je to vyřízený furt lepší, než jezdit na černým matným skútru. Dobře, lidi, máme kolik chipsů tady? 50, 100, 100 balíčků zhruba. S tím, že uvidíme, co vyhrajeme. Nečekám od toho vůbec nic. Myslím, že to stálo pětku ten nákup zhruba. Jeden balíček normálně stojí 24. Ale já jsem to kupoval někde, kde jeden stál asi pade. Takže mě tam hrozně odrbali. Já jsem mi přišel divný, jestli mi směl pokladný. Ale dobrý bylo, že jsem dostal nějaký to kuřecí ragu, nebo k tomu oni říkají. A ono jako by dobrý bylo, že všichni tady sousedi Dennyho viděli, že Denny nose tolik prostě chipsů domů, takže tady měl takový den otevřených dveří. Furt, a všichni tady chodili furt vyžírat prostě chipsy, takže nám už bylo hovno. Kámo, jdeme, já už si ty stripsy z KFC, kámo. Jo, OK. Uděláme zase na střídačku, soutěž spočívá v tom, kdo vybere víc peněz, Mike nebo já, že jo? Ty vedeš 1-0. V podstatě 1-0, uvidíme, jak to dopadne dneska. A ten, kdo prohraje, tak... Tak ty lidi napíšou dolů do komentářů, co máme zase udělat. A kdo bude mít nejvíc lajků a bude mít nejvíc nahoře komentář, tak to budeme muset udělat. Přesně tak, a nepište tam vanu plnou chipsů, to už jsme dělali. Jdeme na to. Dolů do komentářů, jdeme na to. Tak Mike otvírá první a já už se tady o tom... Já mám. Víme, co z toho vypadne. Jinak píšou tady, že tam je, já nevím, jestli to vidíte, 100 000 eur, takže 2,5 milionů přibližně. Vidíme, kolik milionů je za náma. Cornado. Já to budu takhle sypat sem. Co? Hovno. Co? OK. Počkej si. Co? Blbo. Kámo. Kámo, ne, ale to nemůže být možný, že ty se zveš první balíček a rovnou vyhraješ cash. Kámo, tak já ti říkám, že dneska jsme tady minimálně za 2 kila. Kámo, to si tam snad musel dát sám, tohle je pičovina. Užijte si dovolenou. Kámo, na lůru. Ukaž to kámo na kameru, jak to vypadá, aby lidi zase nepsali, že jsme se tam dali. Gratulujeme k výhře, kámo, či jo? A tady jsou lové. Lidi, vy co jste vyhráli, nebo vůbec si tohle měli tam nějakou výhru, můžete nám jenom potvrdit, že to opravdu takhle vypadá? To si já žále prdel, ne? Kámo, ale je to zabalený úplně... První balíček a rovnou prachy. Je to zabalený, kámo, úplně... Kámo, ta kočka slaví prachy. Chápu, že to je zabalený takhle, aby ty prachy nebyly mastný, jako v Bohemia chips, ty píčo. Kámo, ta kočka umí jako hrozně retardovaný taneček, sledujte to. Ten retardovaný taneček. Kámo, otevírej klidně dál, já mám dvojku, ale... Tak jo, tak co chceš říct si? Šuby. Já mám 2000, přátelé. Ječer. A není divný, že ty si otevřeš první balíček. A ukaž tu dvojku do kamery. On ty lidi neuvěřej. 2000. Tak to snad ne, ty vole, kámo. To bych asi úplně nečekal. Zkusíme tenhle. KFC, kámo. KFC Chicken Strips. Jo, kámo, na to. Nic. Dennyho žalovala sousedka, která bydlí pod ním, protože má na stropě obrovský flag. Maslio free scooter. Kvůli minulým chipsům prostě, co jsme tam vysypali. Hey, ale víš o tom, že ty, konkrétně tyhle chipsy, tam ukážu jako ukázku, tak ta kočka kámo fakt jako vyloženě žere. Kámo. Bez srandy, kámo. Čum na to. Ona má ráda KFC. Ne, ale fakt, ona to tak se žere. Ne, já jsem neudělal. Dostane mi ten obal, vole. No a kam ho chceš dávat? To je taky odpadek, ne? Na sem, kámo, to budu ještě hrát tohle. Jo? Na 100%. Tak jo, takže dva balíčky. První byl výhen, což absolutně nechápu. Kompletní mindfuck. OK. Nic. Mm-hmm. Ty Cornados. Já si upřímně myslím, že ty Cornados to není, ale zkusíme tyhle Cornados. Zkusíme Cornados, ano. Kámo, ale ty chipsy jsou fakt topový. Hele, co tam je? Kočka začekne první.
Je tam výhra, je tam výhra? Strž tam tu palici pořádně. OK. Kamera, vždycky když, teď jste viděli, jak jsem snědl po kočce ten chips, a vždycky když mám dělat něco nechutného, tak si uvědomím, že ono to vlastně není tak nechutný, protože když si uvědomím, co musí strkat do pusy holky, tak ochutnávka. Já ty kočce tak táhne z huby, když ten retardovaný taneček. Ale on, není tam nic. Já mám napěk teda dovnitř. Ty? Nic, o dobře, beru další sek. Jdem na to. Kolikrát je balíček? Už to ani nepočítáme, protože tam se prostě nedá orientovat. Dobujeme ty chipsy, potom až to dotočíme, tak všichni se nasypu zpátky a zatavím to. A budeme to prodávat na vozovky. Na to vrátím prostě, já to budu reklamovat, že prostě mi to nevyhovovala kvalita, že jo. A pak já to půjdu reklamovat do Alberta. Nic, nic! Jedeme dál, jedeme hell. A ty píče, my zase nic nemáme. OK. Zkusíme tohle, já vím, že to určitě v těch fried chicken, jak říkám, jsem věrný zákazník těle chipsů, není to reklama. Ale kdybyste chtěli, tak pošlete něco. Koukej to poslat a dělej, vole, a naučet. Tak jo, jdem se podívat. Zase nic, nějaký divný aliámo. Ty vyhráš dvojku hned na vrch, tak by si na úvod. No ale teď jsme vyhráli hovno zase. No ale furt, v podstatě nám to zaplatilo půlku výdajů za ty chipsy. Což je pozitivní věc. To je docela, řekl bych, že asi jako v pohodě, no. Nic. No nic, řeknu vám to takhle, půlku počkejte. Nic. Nic. Tady vím, kámo, že bude těch milion euro. Tady to vím. Ale oni tam mají dohromady 100 tisíc. Jo takhle, takže bych jako... Ano, tak já to vím, že prostě tady asi nic nebude, ale zkusíme to, zkusíme štěstí. To jsou ty korny, tam je vůbec jako nejedou tyhle. To jsme fakt posrali. Nic. Vemte si, že ty chipsy, když jsme měli, tak když byly na sobě, tak ten objem byl malý. Ale jakož ten sum nafouklý, tak fakt je to jakoby velký objem a dalo by se s tím fakt něco vymyslet. To je nějaký prank, ale jako záleží, kdo prostě vyhraje, kdo prohraje. Tak. Já vám to přeložím chviličku. Mám z toho nervy. Nic. Víme tohle, tady vím, že to bude. Já se tam dívat nebudu. Protože je možný, že prostě... Dělej to jako Dragunov. Budu hrát, že jsem slepej, vole, a tamhle si budu, vole, točit video, jak se ohoním na hajzlu. Zbyko nejdou? Tak to mi bylo jasný, to nejsou ty výherný. Dokonem menší update k tomu Dragunovi, pan Dragunov, tak dle mých informací jim zrušili úplně dávky. Jo. Kvůli tomu, že vlastně přišli na to, že ten kluk to jenom hraje. Jo, takže on vlastně pobíral jako neskutečný dávky za to, že vlastně byl jako nevědomý ten Rom a vyčedili ho to parchanta malýho. Pak? Jo, a on pak natrofil ještě víc škody než předtím, on pak zkoušel domluvit ještě jiný e-shopy, ač teda většina e-shopů byla varována mnou i Mikem, že nemají věřit nějakému malému trolovi křičmoudlímu, to vidíš na očích, vole, že to je levárna. Majku tomu vidíš na očích, že je to ta naprostá levárna ten kluk. Já jsem ho osobně neviděl, ale... OK, lidi, fried chicken. No jenom vím, že ten kluk si užil hrozně bombový večer, a to doslova. Byla to bomba. Byla to bomba, obzvlášť ta peternec mu bouchla v ksichtě. Všichni nám salama lajkujte video. To měl Balkins, můj kamarád Balkins. Balkins. Ten vymyslel vždycky ty nejkontroverznější moje videa, vymyslel Balkins. Kamo, jediný dotaz ten debilní nápad opravdu jako reálně provedl byl Dragunov. A dopad tak, jak dopad. Tak jo, další, Mike je na řadě, čemu nejdřív samozřejmě musíš si dát chipsu. A dneska to nevidím, až teda jedna výhra v podstatě stačí ke štěstí, nepotřebujete milion výher. A mě už taky nahodilo. Tak teď, nic, kde jsou ty bankovky? Natočíme ten bordel, od minula jsme se právě poučili. My jsme to sypali jenom na zem a vytvořil se tý báby pode mnou velký, vole, fakt jako obrovitánský flek na strope, vole, to je to. Má, pokud, to je to.
Litr, stovka. Co? Jo, lidi, další! Já musíš mít trochu radost. Na Lulusilu do píči. Kámo, 100 korun. Lidi, na Lulusilu. Pane bože. A nejsou to dvě stovky, ale. Kámo, ono to je zatavený, úplně nebylo. Ty jedno, to nech to. Jo? Ukaž to jenom do kamery, ukaž to fakt blízko. 100 korun a je tam na psaní. Užijte si, užijte si dovolenou, gratulujeme k výřeči, jo. Wow! 2100 a ty máš? No a nic! Já mám nějaký výherní už, ale. Jdem na to! Tady už bude, ale. Kámo, tak tentokrát jsem zbohatnul já. Kámo, ale víš o tom, že třeba furt jsem teoreticky vyhrál víc já, protože tady v tom byly 3 bitcoiny, ty nevidíš. Až ten kurz je fakt na hovno, a vím, že vole, Fridge Mode investoval kámo poslední svých 10 000, co měl na nájemný do Bitcoinu a úplně se ten kurz zesral, takže už má fakt jenom na to procentičko té elektřiny. To je jakoby ten důvod, proč v tom baráku furt ještě ta elektřina svítí, ač teda lednička je prázdná, že jo, ale to nikoho nezajímá. OK, uvidíme. Nic, dobře, nevadí. Poslepů, jak Lulusila hmátnu. Tohle jsou fried chicken. To je dávný docela KFCčko. Mám takový dobrý vtip, kámo. Jestli jsi viděl takovou tu fotomontáž, kámo, jak tam byl vlastně Denis Kubík s tím okresním knírem a frýsku vedle toho. A pod tím byl komentář, kurva, co to mají pod nosem, to jim tam snad blesk kníra umřel tam. Já totálně, kámo, jsem byl odvařený, vyřízený, když jsem si tohle přečet. A jinak jsem je tam označil, ne, a oni se naozvali po tý doby. Nechápu. A má to prdel, ty vole. Už to bylo hrozně pravdivý, jo. Tak nic. Já budu muset, kámo, říkat víc vtipů, protože čím víc vtipů, tím víc peněz. Právě. Na kolik smažený kole. Opět Zdeněk Polrajk ochutnávka. Víme. Vypadá to dobře, vypadá to na hovno. No vypadá to dobře pro tebe. Tak, to já dávám prostě naději tím s těm fried chicken. Fried food. A kámo, obsahuje to myslím, že i vejfuk. Víme. Ale kámo, sype se to stylově, Nic, vůbec nic! Stav našich peněženek. Mike 2100, já 0. Jako vždy, prostě to vajíčko. Je klasika. Tak. Já budu šmatat jak Lucila pro prachy. Jsem z toho už naštvár. Tak jo, jak by řekla Lucila. Dvě stovky! Yeah! Jo, jak to kámo byla, jak to dělá ta Lulusila? Mám věstě! Tohle budu rozdýchávat ještě dlouho, pane bože. To jsem vůbec nečekala! Ty jsi tak hodný! Kámo, mě z těch zasraných chipsů pálí v krku, takže já se s dovolením napít, než tady zbohatneš. Denisi, tohle je vyloženě část pro tebe. Jelikož si ty nic nevyhrál, tak ukážu, jak vypadá sladká výhra. Jakoby není to moc, ale furt je to výhra. Máte tady kartičku, čiho gratulujeme k výhře a z druhé strany máte užijte si dovolenou. Nevím, jakou dovolenou, co bych z 200 tady si užil. Každopádně Lulusila by mě byla kámo hrdá za to, že jsem vyhrál prostě 200, to tak ještě jakoby přehnutý. A většíla. 200, to znamená, že jsi mi vrátil malinkatej budget, to, co jsem investoval do těch přiblblejch chipsů. Já bych řekl Peter Dubaj, okradli má o můj Instagram. Tři Kauflandy mám zde na ruce, tři Kauflandy. Tam jo? Hovno, OK. Tak jo, tohle otvírám na počest Petra Dubaje, tři Kauflandy. Tak jo, jdem na to, držte palce. Kurz Kaufland coinu klesnul. Nebo zrost. Hovno, to jsou nějaký nový. Co? To jsou bacon kámo nějaký. Big. Ale to jsou ty výherní. Jo, dobrý. Jsou. Jsou dobrý? To jsou bacon. Hovno. To mi vyhulnulo silu. To je fakt dobrý. To je zabitý kámo. To je fakt dobrý lidi. Ahoj, kde mi tak kýmlo? Kámo,
to mi vyhultnu z toho silu. Ta mě vyhýra! Jdu na to! To mě vyhýra! Tak! Dva! Jsi až prdel, ne? Dva! Tisíce! Já si peníze ani nezasloužím. Tak já mám 2100 a Danny má 2200 a tamhle v tom, kámo, nebude vůbec nic, ale to prohraju od debilných 100 korun, abyste vcípli v tom Chio Chips. Pouze koukat. 2000 korun, všeho gratulujeme víře. Teď už věřím tomu, že si to dovolenou užiju. 2000 korun, to máme nahoře, kámo. Viděl jsem na netu Majku nějakou akci, že byl zájezd do Černobylu. Co kdyby tam lidi tam udělali pro zkoumávačku? Já bych tam normálně za těma místníma starýma babičkama. Oni tam prý v okolí Černobylu bydlejí na vesnicích ještě. Udělal normálně rozhovory. Co dělali, když to vybouchlo? Jestli koukali na Netflix? Ne. Nebo co dělali? Právě, já si taky myslím, že by to bylo docela zajímavé. Vy máte dejte u toho 100 vracených slajků za prvý. Kvůli tomu, že jsme něco vyhráli. Vyhráli. A za druhý, pokud tady bude neskutečný ranec slajků, tak se vydáme na prozkoumávačku do Černobylu. A uděláme to tak, pokud překročí třeba 20 000 slajků toho videa. Tenhle víkend ještě do Černobylu natočit prozkoumávačku. Je mi úplně jedno, že pak vole Mike bude mít 3 ruce nebo já 4 nohy. Mimochodem, mě to prospělo, už 4 mám prostě vole, jak jsem říkal, nesmí zamenout. Mě 4 nohy by mi vůbec neuškodily. Neskutečný hype u tohle videa. Vydáme se do Černobylu, ale po vlastní ose. Ne, že tam bude nějaký přiblblej průvodce a bude nám tam prostě vole ukrajinsky něco mlít o tom vole. Jaký lži, kámo, jaký no, pohád, jaký ten bouchlou. Ten jeho vole radioaktiv metr, který si se strojil někde doma vole, jo. A v reálu je to voltmetr. Takže žádný jaký věci. Jen takový fun fact, jo, nic. Fun fact. 4 měsíce jsem nechodil do fitka, myslím, co frýsku cvičí už kámo asi 2,5 roku v kuse. S tím, že já jsem byl ve fitku dokonce dvakrát, dodržoval jsem 4 dny stravu a už vypadám líp než on. Což je zajímavá věc, že já za 4 dny dokážu udělat lepší formu než tenhle kluk za 2,5 roku. Což je na jednu stranu vtipný, a na druhou je to hodně smutný. Odneste si z toho, co chcete, takže páně, já si to probudu udělat ještě jakoby recovery video, jak teď v podstatě, nebo jak jsem vypadal, že po té nehodě, jak jsem nemohl cvičit, zlomená ruka, noha, co chcete zvedat? Metalák skurvenej. Jo, my chodem toho už žalujeme, kámo. Kopeme do hlavy. Žalujeme i o toho poslední metaláckou bundu, co koupil v tom Army Shopu. Takže uděláme pak progres s tím, že mimochodem nic. Zatím jsme nevyhráli nic. Tak. Poslední pár balíčků, věříme tomu, že jsem pořád ještě může rozhodnout, kdo vyhraje. Furt je tam nějaká naděje. Uvidíme, co tady bude. Doufám, že vyhraju 3 Kauflandy, lidi. 3 Kauflandy! Nic. Každá, že ta taška, že vychází akorát, byla o kousek menší. Mám za sebou 3 Kauflandy. Try chicken. Tak, pojďte. Ty jsi tak sypal, nebo já? Ty sypej a já už mám otevřený, jo. Jo, ok. Sypu. 3 Kauflandy, lidi. 3 Kauflandy. Hovno! To si děláš, prdá! Wow! Co jsi vyhrál? Nevěřím si vlastním očím, nebo nevěřím ani tomu, že Lulu sila úspěšně natáčela na YouTube. Ale mám vyhrál! Pane bože! To si děláte ze mě srandu? Já už vím, kámo, v čem je ten fígl. S tím, že vlastně ty chipsy jsou rozdělený na Česko a Slovensko. Logicky. Proč byste do Česka dodávali eura, kámo? Kámo, takže v přepočtu ty to máš dohromady 2350 korun. Yes! Viděl jsem datlo video, kde on jakoby taky něco vyhrál, ale to dělá... Dobro! Co? Co? No, nevím, kdy se to teďka seklo, ale vyhrál jsem litr a stopla se nám kamera přitom. Shit! To nevadí. Já mám 2000, 3000, 100 korun. A já mám úplný hovno. Ne, dobře. Ne úplný hovno. Mám tady Lulusilu, to znamená překladu 200, 2000 a 5 eurovku. Což vlastně, nevím, lidi, nevím, jak slovenský bramburky, který byly určený pro nějaký slovenský distributory, dorazili sem, každopádně mi to uprdele, vyhrál jsem 5 euro. A poslední balíček lidi. Jestli tady nic nebude. Ty vole, kam mám to sypat do... Co? Co? Kamo,
ale vyhrál jsem, já jsem stejně vyhrál. Co? Já mám o litr víc. Já spodil, nebude tam ještě něco? Ten blbost, než by dali do jedné brambulku, vole, dva kubíky. Ale nic, ne, nic, dobře, lidi, další 200, mám to rozbalovat, já nemusím na ně rozbalovat, stačí to jako ukázat na kameru. Máme vyhráno, ten sek je full, je to full, full side, tam možná takhle lehce naklopím, jste viděli. Je to plný jak taška do Chorvatska. Je taška do Chorvatska. Takže co? Tak. Já mám 3100 korun okay. A zmrzlou přítelkyni v práci, kterou jsem měl vyzvednout v 9. Asi před a je 21.07. No, ale zase těma bráchama se to napraví, protože... Každý je buď to ke koupi nebo na prodej. Přesně tak, no, viděl jsem kámo inzerát, teď byl to nějaký... Byl mé escort dubajská, moje tam vidím Kerry, víš co, říkám, co je, ty vole, tak jsem jí objednal kámo, na čtvrtek. To bude kužba govado. Každopádně, 2400, 2,5, a ty máš? 3100, kamaráde. 3100, 2,5. Takže já pranku tebe. Shit! A vy napište dolů, co mám udělat denimu. Nemusí to být nic spojeného s chipsama. Ale bylo by dobrý, kdyby jo, ale nemusí. Kamaráde, bez nás nepište tam nějaký věci, že si Mike objedná, vole, na eskortním webu, vole, Lulusilu a pak mi tady bude, vole, tančit na klidně gout. Ne, můj dex racer. Jsme bratrancovi objednali 170kg ženskou za 4000 na hodinu. A to má nejdražší rate. No to je, když si dáš, vole, ten web z těch striptérek a dáš si podle ceny, tak nejdražší je ta důchodkyně, tak tam to byla taková Lulusila, pravda tam střílela svoje tanky a tak. Nic, co? Pak nebudeme, si děláš nebudeme to zdržovat, ať ty lidi zase nepíšou, že nemáme peníze, my peníze máme, protože jsme vyhráli v chipsech. Nevím, uvidíme, napište dolů do komentářů, co máme udělat. Tyjo, a jestli Dannyho třeba budu se zastřelit, tak je logicky, že to vyjde u mě. To je pravda, protože vole, jak byste to nahráli mě. Tak jo lidi, vy se mějte hezky a zatím. Čau!